A lidi, vítám u dalšího videa, doufám, že se vám daří. A doma jsme jenom vy, no, nevím vůbec, dneska jsme vůbec nedavřeli, jak jsem to hrál. A jdeme na to, aspoň 3 viny. A až ani jeden, tak dejte like a drobě. Hej, jestli se mi nebude dařit, tak ty už nedáváte like a odběry. Třeba party, to je jedno. Jestli to mluví, tak jo. Co to je za celka, vůbec nevím. Proč nejde dávat? Nepůjdu s tebou, to je hacker, co má to za to? Co je to za hackera? No to ti fakt kašlu, kamo. Jsi hacker. Tam to byl hacker 100%. Já když je kamera, tak no asi byl mluvit. Tak mezi robildy. Rankety mimo zašly. Tak jdeme toho. A dneska musíme je úplně rozbombardit. Jak to v pínkách. Jo, kdyby jsem jeden z nejmenších ideálních to, že to vyhledala a mám jenom žádné, to řeknu, kolik skinu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, nebo jsem jich mít 30, jestli říkám dobře, nebo 21, 27, a to je průměr. To je podprůměr skinu prej. Říkal kamarad, který toho už hraje 20 let. Ne, teď jsem tak 5 let. A moc mu to věří. Prosím, dejte ten like a nebo odběr. Nic vás to nestojí, vůbec nic vás to nestojí. Je to úplně zadarmo, je ten like. Jestli máte odběr, tak si zkontrolujte, jestli vám to někdo neodebral. Pro jistotu. Pro YouTube je vždycká lalokan, protože jim odebírá, nebo mu odebírá odběry. Jen tak prostě. Jenom odběr. To já fakt nechci, já mám takové 3 odběry. Jen tak. Jestli dáme 1 milion, tak možná udělám svůj merch. Nebo za 100 000 merch. A nebo něco. Co pak dobré. Tam si dáme do toho auta zdrám. Robildy, jestli tam mohl zůstat. Je. Tady nikdo nepadal? To víš, že padal. Takže vím toto. Počkej, teammate. Dám teammate a teď taky zřejmě. Díky. Vy jste mi tady úplně nechali všechno, vy jste nejlepší tomu. To co bylo capky. Teď byly úplně přediktivy. Tomu se to mi udělám tak málo. A to mě blokovat, já nemám cheaty, jo? To byste tady poznali. Nemám cheaty. Já se rovnou do healu, tady na to kašlu, že nebo ještě dáte já pro nechybět. Yeah, boys. Pleasure.
ten to. Vidíte, kolik jí golduje? 131 goldů. Já jsem to jíst, to jsem chtěl. A to je všechno, co je můj. Kde to zničil. Broka. Super, kámo. Už jsem měla to bylo pěkně, že jsem jako... No, víš co. Jdem na ty čápky, co tam střílí po sobě, to. Co si myslíš, že bez čápka trefí, jde, co? Myslíš. Teď si uděláme na chvilku hlavního. Tady je moc stavku, na tu fakašu. Víš co? Díky, že by? Jo. Zvykneme. Co se vůbec neví, jak teď. Já jdem pryč. Prostě 5 kilů, easy prostě. Capky jsou vyvalený. No jo, nevidíte ty kilo, tak tady máte. Já vám dám to byste to jak viděli. Celé. Ale tím mám strašně velkou televizi, takže budete zadivit. Ono sněží ve Fortniteu, tak to je novinka. Vy tam se nevidíte, no. To nevadilo. Tady bude 100%. Jsem to řekl. Jo, 100% bude nebo byl. Ani. Prostě nežiju v Fortniteu. Jako to by se to... capci. Teď se prozradili. To nejsou ani capci. A kamo, tak ten čorcápek je najednou na toho těch kačů. No klidně mi ubírej si zadu, to je úplně jedno, ale... Hejme, co tady vydáš? A když jim pryč, ne, takhle. Prostě na něho dal koupit ty mytiky. To by už bylo vrchol.
Co by ještě? Tamhle, zabij mě, zabij. Tam mě kolem. 40 HP. To bude pro toto video vše a